Ahoj, krásky, vítám vás u dnešního videa a jelikož se blíží Valentín, tak jsem si pro vás připravila tohleto valentýnské líčení. Je to takový do fialovo-růžova celý a já vám to ještě trošku přiblížím, takže nějak takhle to teda dopadlo. Udělala jsem k tomu takovou rozmazanou linku, vlastně, že se trošku rozplývá, že není úplně ostrá, což myslím, že k tomu působí víc romanticky, je to takový jemnější trošičku pak s tím a jako líbí se mi to. Takže pokud chcete tohle líčení vidět dál, jak jsem ho tvořila, tak můžete koukat. Takže já chci dneska dělat nějaký valentýnský líčení, jakož teda za pár dní je už Valentín, tak něco zase dáme do růžovo fialova, ať je to takový zase holčičí. A chtěla jste si, abych dělala celý make-up kompletně, takže udělám celý make-up a nejen oči. A já si teda sepnu ovču. Ať mi to tu nikam neleze. A asi dneska začnu teda očima. A nalezla jsem si všechny paletky, protože nevím, kterou chci vlastně úplně jako používat. Ale začnu asi naraz. A nějakou hnědou by to chtělo. Takže já si vezmu asi nějakou takovou, na ten přechod něco. A dáme to takhle do záhybu. Tak, teď by to chtělo něco teda trošku tu fialova. Já si vezmu tady tuhletu, takovou růžovou fialovou. A štěteček od Mua. A dáme teda takhle do záhybu. Já nevím, jestli to vůbec bude jako to mělo vidět. Co nevím. Ale jo, je to trošku fialovější. To je to být, kdybyste se dívali. Viď, co se tady ke mně plazíš. Chceš taky nalíčit. Takže takhle, jsem s tím stranou a teď tady je taková pěkná fialová, tady v té paletce. Tak zkusíme tu a tady tu úplně v rohu. Teď vezmu tady takovouhle s Warm Shimmer paletky. A ještě tady tuhle tmavou fialovou. Vezmu takovou fialovo-černou a tenhle štěteček od Brush Artu a nanesu tady takhle do toho vnějšího koutku. A rozblendím štětečkem od Zoevy Crease Brush. Vezmu si rozjasňováč od Elfu a ten nanesu přes celý víčko, použiju normálně prst. Ať je to trošku rozjasněný. Mně přijde, že to mám nějak málo ty fialový. Ještě něco najdeme. Tak ještě Make Up Revolution, tady tuhletu fialovou, zkusím dát teda ještě do záhybu.
Teď si to teda trošku jako setřu, ať to udělám takovou víc hranu. Teď jdeme teda na linku a nevím, jestli se mi povede. Vezmu si tady ty linky od Umy a zkusím ještě teček. A já si přitáhnu trošku tu zrcátku a to vidím. A udělám klasické linky s ocáskem zatím. No a já si teďka vezmu palku od Moa. A tady tenhle ten štěteček, až ho najdu. Momentu. A tady tenhle ten plochej od Elfu je na linky. Ne. Takovýhle tlustý na linky. Vezmu si černý stín. A tu linku začnu směrem jako nahoru. Prostě rozmazávat, jakože. Ty to ještě jednou přejedu těma linkama, těsně úřaz, nebo prostě aspoň ta základna, aby byla jako tmavá pořád. Aby jsme tu linku ještě trošku jako upravili, protože mám tady takovou divnou, že jo. Tak si vezmu takhle normálně vatovou tyčinku a udělám s tím takovou pěknou hranu. Já si teda vezmu make-up Affiniton a ten teda nanesu přes celý obličej. Myslím, že Tobík nechá teda, myslím, že bude taky od make-upu, viď Tobísku? Prostě ten mi sedí barvou úplně asi nejlíp. Zajímavý, vidíte to blízko. Vidíte, že se fakt krásně kryje, tak jsem měla takový obrovský beděra. Prostě to je úplně nejlepší make-up všech dob. Tak vidíte, že krásně zakryje, ani se nějak extrémně neleskne a přitom dobře hydratuje. Nemluví, ale dobrý, fakt skvělý make-up. Jako, tenhle mi sedí se zapše fakt nejvíc. Teďka teda korektor. A nejdřív zakryju tady tenhle ten ještě trošku na té bradě, co mi tu vykukuje. Vezmu si, co to je, camouflage cream od Catrice. Ten teda nanesu na tu bradu. A trochu čelo. Tak. Trošku zapracuju teda hubičkou. To bych u tebe brzo pracuju houbičkou, pač mě zlobíš. Vezmu si Astor Skin Match, tady ten v tom peru. A ten dám teda pod oči. Víte, že krásně světlounkej, úplně úžasný prostě odstín. A
si zapracuju. Krásně projasní úplně. Prostě skvělý korektor pod oči. Probere i mrtvolu. A pokud nemá obočí, tak vás mrtvolu udělá. A teď teda si vezmu pudry. Prvně si vezmu tady tenhle ten bílej od Essence. Ten teda nanesu pod oči. Vezmu druhý, můj oblíbený od Thermacolu v odstínu 1 a ten teda nanesu takhle kolem celý pusy na nos a takhle trochu na čelo, jenom tady takhle a trochu na krk, že tam potřebuji, aby mi to prostě drželo. Aby se mi to tady tohleto nevotíralo, tady zase se mi to vždycky slejvá takhle mezi tím obočím. Nevím, co to je. No, teď. Obočí. Já začnu nejdřív tmavým stínem od Essence. Hned, jako, jo, rozdíl. Obočí, neobočí. Vidíte, že to obočí fakt dělá hodně při líčení. Teď si ještě vezmu tady tenhle ten brow tint od Makeup Revolution. Ten teda nesu ještě na to. A ještě zafixuju gelem. A doděláme ty oči, já si teda vezmu něco na spodní linku. Něco. Tak by to chtělo něco dofialovat, takže já si vezmu zase naraz paletku. A tady tuhletu fialovo-hnědou, tu teda nesu podél spodních čas. Jo, i tohle udělá hodně. Vezmu tady ten maličkej a zase tady tu, jakou tu do fialkova a rozblendím trošku ten spodek. Ještě by to chtělo trošku ty černý asi tady do rohu. Takže já vezmu aspoň tady tuhletu, jakou šedočernou. Tady takhle, jenom k té lince. Teď řesenku, nečekaně lež princes. Já už si musím koupit nový. Nějaký, abych měla něco zase co zkoušet. A tady to je fakt skvělá. Tak jo, doděláme zbytek obličeje, ať nevypadáme takhle mrtvolně. Vezmu si můj oblíbený bronzer od Maybelline.
Samozřejmě nesmí chybět tvářenka, já vezmu tady tu krásnou, tmavě růžovou, fialovou. Takhle vypadá jenom jako růžová, ale je fakt taková tmavě fialovo-růžová. Hodně, hodně sytá. A rozjasňovač ještě, kde ho mám zase? Jo, tady. A ten nanesu teda normálně na lícní kosti. Trošku na nos. A na vršek horního rtu. A ještě se vezmu paletku od Naras a tady nějaký asi bílej stín. A nanesu pod obočí ještě. Do vnitřního koutku. Tak, teďka ještě rty, asi to je trošku hotře, protože mám od make-upu. Tak. A já si vezmu rtěnku od Makeup Revolution, až ho najdu. V odstínu asi Fuse, Enchant, nevím. Je to tady ta krásná fialovo-růžová, to se hodí na Valentína. Aby to nebylo zase až tak zářivý, tak se vezmu ještě lesk od NYC v odstínu Midtown Mulberry. Není to, viď? No a tohle už je teda celý líčení a doufám, že se vám líbí, já vám to ještě trošku zazumuju. Myslím, že ta taková ta rozmazená linka je k tomu fakt taková pěkná a je to takový holčičí, takový jemný, nebo nejemný, no, ale prostě působí to žensky, elegantně, si myslím. A tak jako romanticky, že jo, když to potřebujeme na Valentína. Takže pokud se vám tohle líčení líbí, můžete ho na Valentína zkusit. Pošlete mi třeba na mail fotky nebo na Facebook, já se ráda podívám, jak jste tohleto třeba vytvořili. To je moje ruka, víš? Co jste vytvořili, takže mi to když tak pošlete, já se ráda podívám a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!